Tak a já už pomalu představím našeho dalšího řečníka. Tím bude Michal Drozd a vystoupí s příspěvkem Reálný útok na kritickou infrastrukturu státu. Michal Drozd působí v organizaci Grey Cortex. Zaměřuje se na architekturu a realizaci bezpečnostního dohledu a využití moderních detekčních postupů při analýze síťového provozu. Tak, pokud jsme nachystaní. Tak, dobrý den. Já vás všechny zdravím a vítám za společnost Grey Cortex. Rovněž tak děkuji mému předprezentérovi, který mi udělal krásný úvod k tomu, co dneska budu ukazovat. A doufám, že vás tady s tímhletím příspěvkem nesklamu. Slyším, že jsem slyšet, takže můžu začít. A dneska, co tu pro vás mám, je vlastně ukázka reálného útoku, který byl zachycený u jednoho z našich zákazníků. Nejednalo se o českou organizaci, bylo to vlastně v zahraničí. Je to už věc, která je trošku staršího data, stala se skoro na den přesně před 3 lety. Nicméně oni ty útoky vypadají furt stejným způsobem, takže tu se podíváme vlastně, jak to celé probíhalo. Když si sjedu kousínek dál na agendu, v podstatě popíšeme si, na koho se útočilo, jakým způsobem se útočilo, co bylo exploitováno, co bylo zašifrováno, jak to fungovalo ekonomicky, jaké bylo výkupné, jak to celé vlastně dopadlo, nakolik to vyšlo, co bylo legální, co nebylo legální. Tak a pojďme se do toho pustit, protože čas nás tlačí, ať to všechno zvládneme. Pro základní představení vlastně ten útok se skládal ze dvou fází. Byla to taková ta vnější fáze, kdy v podstatě útočil nějaký botnet, který se snažil získat přístupová oprávnění do vnitřku organizace. No a potom druhá fáze, kdy někdo si koupil data přesně na základě vlastně těch prodaných informací v rámci Darknetu, přistoupil do vnitřku ve čtvrtek večer a pustil se do kompromitace. Bylo to poměrně rychlé, vlastně celé to trvalo ani ne 2 hodiny, no a výsledek toho bylo v podstatě kompromitovaná nebo zašifrovaná kritická infrastruktura, veškerá důležitá data vlastně komprimovaná, bylo tam výkupné nějakých 25 bitcoinů, k tomu se všemu dostaneme, jakým způsobem to probíhalo. Než si to popíšem, tak pojďme se podívat na tu organizaci. Jednalo se o kritickou infrastrukturu, to znamená nějaké technické zajištění fungování státu z pohledu OT, takže technologické zařízení, energetika a tak dál. Celé IT bylo víceméně outsourcované. Všechno bylo dodávané, byly tam tři hlavní osoby, které nějakým způsobem zodpovídaly za IT. Bylo tam celkem zhruba 400 zařízení, takže velikostně spíše menší organizace, menšího charakteru. A do internetu měli tady z tohoto prostředí vystaveno nějakých 15 IP adres, což je relativně na dnešní poměry velké číslo. Tím problémem byla řada konfiguračních kritických chyb, ať když už zmíním vystavené RDPčko, nešifrované nebo plaintextová autentizace pro webové aplikace na mail. To si dneska nedovedeme už představit, před těmi 3 roky to ještě bylo nějakým způsobem možné. RDPčko do internetu, čistě plochá struktura sítě, to znamená vlastně v okamžiku, kdy je někdo kompromitoval, dokázal se dostat z té DMZky dovnitř poměrně jednoduchým a rychlým způsobem. No a řada dalších věcí, jako různý v nepovolený software, vlastně těžba kryptoměn ve vnitřní síti, o které si myslím, že ten zákazník vůbec netušil, že se tam něco takového děje, ani ti jeho správci. Tak, pojďme se podívat na první fázi, jakým způsobem to vypadalo. V podstatě byly to takové 3 masivní vlny, nebo 3 větší vlny, které vlastně na tu organizaci začaly útočit zvenku. Byl to první ten útok, který jsme zaznamenali, bylo 21. srpna, kdy docházelo vlastně, nebo kdy na zařízení začal
útočit botnet z jednoho ISP providera, to znamená 256 adres kompletně zaalokovaných, které začaly útočit na vystavené RDP služby. Tady tohle to trvalo relativně chvíli, nicméně těch pokusů tam byly provedené tisíce a bylo to neúspěšné. Následně byl klid nebo takový ten klasický internetový šum, kdy na vás útočí nebo zkouší tisíce různých skenerů a takové záležitosti, ale nic extra nebezpečného. A potom 5.9. najednou se probudili další botnety, které začaly útočit a udělali první jako kdyby prolomení té infrastruktury. V podstatě uhádli první heslo na ten vzdálený přístup, ale ještě se nedělo furt nic dál. A my se na to můžeme mrknout, kdy já toto mám naživo vlastně ukázané přímo, jak to vypadalo. Doufám, že nám to bude fungovat, protože to ukazuju na živých datech. Takže tu máme nějaké vlastně botnety, které jsou koupené od ISPka, jsou to dva rozsahy, které tam vlastně nějakým způsobem útočí, ale už ne v takové intenzitě, že by permanentně útočilo všech 256 adres z celého Ačkového segmentu. A vidím tady dvě vlastně první prolomení, kdy pravděpodobně jedno prolomení vlastně z toho originálu z Francie nebo s francouzskou vlajkou, někdo si ho ověřil a přistoupil tam, v tomto případě to by nějaká Chile nebo něco takového. Když se na to podívám detailněji. Já si to nepamatuju, nebo už to mám. Jo, v tomto případě to bylo Chile. Takže to už trošku anomální, ale žádný útok zatím nebo žádná snaha o kompromitaci se vlastně neděla. Tohle to postupovalo dál, takže já když to tu vidím, tak ono, já jsem to ukazoval na 9., když se podívám na 5., takže 5. je první prolomení, v tom případě z Ruska a z Vietnamu a ten útok vlastně probíhá dál, ve vnitřní síti se zatím nic nedělo, takže když se dívám na 6., 7., 8., pořád útočí prostě ten sám, botnet, ty stejné rozsahy se snaží vlastně prolomit infrastrukturu a 9. dochází zase k dalšímu prolomení, ale je tam prolomení dalšího serveru. My tu ten první máme označený jako 192, 168, 10, 227, přes který ten hlavní vektor ale nešel a najednou se nám tu objevuje přístup na další adresu, která byla rovněž krekovaná stejným způsobem a to je adresa 108. Tak a zde je vidět, že vlastně mám tu furt nějaké pokusy o přístup na RDPčko, které mají nějaké ruské vlajky, francouzské vlajky a tak dál, ale už je to poměrně masivní přístup o velikosti nějakých mnoha desítek megabajtů z Německa a ze Spojených arabských emirátů, které se prostě zčista jasna připojily na prolomený účet, vlastně protože to heslo bylo na vlastně jméno nebo vystaveno v rámci Darknetu, odkud si ho pravděpodobně koupili a začali ho vytěžovat. Takže byl tam přístup, no a následně to zařízení vlastně začalo vykonávat tu druhou fázi. Já se vrátím teďka na prezentaci. A co na té první fázi bylo zajímavého, byly to ty klasické koupené útočné aparáty, to znamená od ISPka si koupíte botnet, je to 256 stejných adres, které vám útočí a snaží se vlastně získat nějaké informace. Toto je relativně běžná věc na to, kolik z toho ve výsledku potom ten útočník vlastně vytěží v rámci té ekonomiky. Je to třeba určitě všichni jste zaznamenali minulý a předminulý týden útoky nebo DDoS útoky na české banky nebo bankovní finanční organizace, kde to vypadalo úplně jinak. My jsme tenhle ten útok ve
nebo zažili v několika organizacích, viděli jsme, jak to vypadá, a to je vlastně úplně totálně obrácená logika tady těchto cílených útoků s nějakou jednoduchou věcí, kdy u těch DDoS útoků máte 10 tisíc nebo 10 až 15 tisíc botů, které útočí z celého světa, nejsou to jednotlivý v jednotlivé rozsahy, ale je to fakt prostě rozeseté z pohledu těch botů, které na vás útočí, a v rámci toho se vás snaží cíleně kompromitovat, napadnout, zneužít zranitelnosti, prostě pod záštitou toho DDoSu vás nějakým způsobem zlikvidovat. No a samozřejmě velkým problémem byly i ty problémy vlastně na straně zákazníka, kde na to nebyl vůbec připravený. V podstatě to byla organizace, která o IT měla velmi malé povědomí, byly tam prostě konfigurační zásadní chyby, takže bylo otázkou času, než se něco takového zrealizuje. Tak, teď tu máme druhou část, kdy vlastně ten stroj, já mu budu pro zjednodušení říkat A, to Ačko začalo vlastně proskenovávat celou síť. Ono začalo zjišťovat vlastně, co má okolo sebe, to znamená proskenovalo nejdřív úplně tou tichou metodou ARP skenem vlastně celou DMZ-ku, zjistilo, že nic zásadního nevidí, a postupně začalo přidávat na intenzitě. A během nějakých 3 minut proběhlo nebo spustilo další proskenovávací engine. Zajímavé je, že pokud si myslíte, že to je nějaký profesionální na míru napsaný nástroj, tak není, protože mě překvapilo, že v okamžiku, kdy to zařízení začalo proskenovávat něco, tak si stáhlo aktualizaci Advanced IP Scanner, což je takový domácí scanner víceméně pro amatéry než profesionály, žádný Nmap nebo něco na míru napsaného, ne, prostě opravdu jednoduchá věc, kdy se to proskenovalo a následně vlastně zneužitá první chyba, kdy byl přístup propoj z té DMZ-ky na 3 zařízení v rámci vnitřní sítě. Já zase vám to ukážu, aby jsme to viděli naživo, když si to přepnu z příchozí komunikace na interní komunikaci a dám si tady ještě port 445. Tak, on se snažil vlastně proskenovávat celé okolí. Snažil se dívat vlastně, kam se dostane, a potom jsou tu vidět krásně vlastně zvizualizované nebo stučnělé 3 čáry. To jsou vlastně vektory, kde on se dostával v rámci, nebo kde on získal přístup, protože všechny ostatní věci jsou v podstatě dotaz s nulovou odpovědí. Takže on proskenovával vlastně celou DMZ-ku, snažil se někam dostat, ale nedostal se vůbec nikam až na tyhle 3 zařízení, odkud byl potom realizovaný další útok. Takže on se dostával vlastně dál a dostal se tam pravděpodobně za pomocí nějakých ukradených hesel nebo nějakého exploitu, který nám nebyl známý. Ten jsme vlastně z toho záznamu nezjistili, akorát ten čas, kdy tam přistoupil, byly 3 minuty. Takže bylo to opravdu velmi, velmi rychlé. A já se tady přepnu. Přepnu dál a zajímavé bylo vlastně, jakým způsobem to pokračovalo dál, protože to jedno kompromitované zařízení, to bylo někdy zhruba 18.43, 18.45 večer, když se tam připojoval, tak se začalo připojovat na domenový kontroler. Konkrétně začalo využívat službu z Pool SS Protisk a začalo si takhle na večer tisknout, a vlastně bylo to o tom, že tam byl rozpoznaný známý exploit, který vyšel asi 3 měsíce předtím, a v podstatě v té době to byl Zero Day. Bylo to zneužití zranitelnosti v rámci domenového kontroleru, která nebyla úplně triviální, ale v rámci těchto útočných frameworků asi hojně využívaná, a vlastně to zařízení dostalo nebo tímhletím získalo oprávnění doménového administrátora. Takže v tom okamžiku vlastně ten útočník mohl celé tohleto prohlásit za úspěšné, protože získal práva doménového administrátora a s těmito oprávněními následně vlastně kontaktoval okolní zařízení vedle sebe,
kdy oslovil vlastně z toho interního pracovního PCčka všechny servery, když seznam pravděpodobně zase vytáhl z doménového kontroleru, které si stáhly šifrovací skripty a interně se zašifrovaly v podstatě. Dostali příkaz, hele, stáhněte si tady tuhle tu dávku, zašifrujte se a klíč mi pošlete na adresu vj32.org. Tož mám tu na tom obrázku, mohli bychom se na to mrknout naživo, ale není to asi nic zajímavého. V tu dobu se jednalo o doménu, kterou provozoval nějaký student v Izraeli, kdy měl na tom nějaké úkoly z matematiky, nic extra zajímavého. A tady tenhle ten malware mu tam posílal, sypal někde v dozadu ty šifrovací credentials, které potom v podstatě předával dál. Všechna ta data, nebo první data byla vlastně zašifrována zhruba za 3/4 hodiny od přístupu toho útočníka do sítě. Takže spoustu věcí bylo zautomatizovaných, některé tam byly připravované a v těch 19.30, když se uživatelé dívali, nebo když jsme viděli vlastně přístupy k backup serverům a tak dál, které pouštěly v nějaké automatizované zálohy, tak už tu bylo vidět v podstatě šifrovaná data, archiv databáze, a teďka už v tom názvu souboru bylo v podstatě odkaz na ICQ a informace o tom, že to bylo zašifrováno, kdy v podstatě uživatelé se potom dostali tady k takovéhle hlášce, že vaše data byla zašifrována a v podstatě útočník měl veškeré informace pryč a nebylo to vůbec růžové. Jak to potom dopadlo? Dopadlo to tak, že v podstatě celé to IT přestalo fungovat, protože přišli o veškerá data, která potřebovali k provozu. Byla to státní organizace, která vlastně na to nebyla žádným způsobem připravena, takže v uvozovkách v době nějakých inventur nebo inventarizace nebo účtování, vyúčtovávání služeb, v podstatě celé IT kleklo, takže se dostali zpátky na šroubováky. Snažili se zajistit to, aby ta služba, kterou měli za úkol provozovat, provozovali, aby to fungovalo, takže opravdu prostě nastoupili v zvýšeném technickém počtu nebo stavu, aby vše jelo. To IT se dávalo dohromady nějakých 14 dnů, 3 týdny. Velkou výhodou bylo to, že, nebo při té hrůze, že se dokázali dostat vlastně k zálohám zálohovacího serveru, protože byly zazálohovaný nebo zašifrovány i ty zálohy, kdy vlastně docházelo ke komunikaci s tím útočníkem, protože oni, když se připojili vlastně na to ICQ pro vyjednávání, tak prvním požadavkem o dešifrování dat bylo zaplacení jednoho bitcoinu za dešifrování jednoho serveru, což v té době v roce 2020 představovalo nějakých 200-250 tisíc na naše, abyste si to dokázali představit, takže pro těch 25 serverů to připadalo celkem nějakých 7,5 milionů zhruba. Tenkrát byl Bitcoin ještě relativně nízko, byl před tou takovou strmou fází, kdy to začalo růst až na ten milion nebo přes milion a v rámci toho se to řešilo, takže to bylo poměrně bolestivé. Nehledě na to, že tady nastávala právní otázka nebo ten aspekt, jestli vůbec organizace sama může komunikovat s útočníkem a zaplatit mu to, jestli se potom nestává právě tím, kdo napomáhá útočníkovi ve vykonávání trestné činnosti a v tomhle tom nejsem ani právník, ani soudce, podle našeho právníka je to v podstatě nelegální nebo podle těch informací, co se k nám dostávají. A v tomto případě to proběhlo tak, že se vlastně vyjednávalo z toho jednoho bitcoinu a ta cena se snížila na zhruba nějakých čtvrt bitcoinu nebo něco takového, kdy se na test koupil jeden server, jestli to funguje nebo nefunguje, a to zrovna ten backup server, který se obnovil a potom z toho všeho se potom vlastně obnovila celá ta infrastruktura.
Říkal jsem, že ta organizace měla štěstí, protože kdyby ten útočník věděl, o koho se jednalo a postupoval dál a dostal se na ty technologické záležitosti, tak mohl napáchat poměrně nebo výrazně větší škodu a v neplechu. Tenkrát to skončilo s těmi zhruba z náklady toho čtvrt bitcoinu, teoreticky, který někdo zaplatil, netuším, jakým způsobem to řešili, protože z organizačního rozpočtu si myslím, že se to řešit nedalo. Možná to zaplatila organizace, která jim dodávala ten outsourcing, nebo někdo takový, těžko říct. Dneska se to posouvá dál. Dneska v okamžiku, kdy máte data zašifrovaná, vy se rozhodnete nezaplatit, tak ten útočník vám řekne, no tak se nezlob, ale my ti je zveřejníme ty data, prostě snaží se z vás něco nějakým způsobem dostat. Tak, tím jsem se dostal asi na závěr. Snažil jsem se to udělat co nejrychleji, aby jsme to zvládli v deklarovaném čase. Děkuji vám za pozornost. Tak, to jste mě zaskočil, jste byl tak rychlý, že jsem si skoro ani nestihla aktualizovat tady aplikaci, ale přišly na vás otázky, takže máme na to krásně prostor. Jste říkali, že mám být co nejrychlejší, tak jsem se snažil. Já si cením respondentů, kteří jsou nejrychlejší, protože potom bude oběd a to se hodí vždycky, když je déle času na jídlo. Tak, lepší se celkově ta situace se zabezpečením podobných subjektů? Ještě jednou, prosím. Jestli se zlepšuje situace celkově se zabezpečením podobných subjektů? Určitě se zlepšuje. Tady tohle, to, co jsem vám ukazoval, to je fakt takový školní případ, jak to nemá vypadat a nevypadá to takhle. Jo, prostě RDPčko dneska, já jsem ho letos, nebo nechci říct, když jsem ho viděl naposledy, ale vždycky jsou to konfigurační chyby, kdy to prostě někdo opomene, nevšimne si toho, vystavuje RDP pro přístup nějaké společnosti IP na IP a zapomene tam dát ten filtr na firewallu toho zdroje, že to potom nechá prostě na celek a pak to dopadá tady tímto způsobem. Ale je to výrazně lepší než tu na tomhletom obrázku. Nicméně oni ty útoky potom v praxi nevypadají tak, že se útočí na to RDPčko, tak jak to bylo ukázané zde, ale útočí se na mailový server, webový server, a ono ve výsledku to vypadá potom stejně, protože ty průniky tam jsou a vlastně při těch DDoSech velkých, které probíhaly, tak je to velmi podobné, protože v mnoha případech se ti útočníci vlastně dostávají do DMZky a ten útok má stejný scénář, akorát ten první vektor vypadá trošku jinak. Děkuji. A jak dopadl ten provider, který, pokud jsem to pochopil, ten někdo z pléna, správně má máslo na hlavě? Provider, pokud myslíte outsourcing služby, ten, kdo to dělal, ten máslo na hlavě neměl, protože si to udělali lidé v rámci organizace, v rámci snahy něco udělat sami na koleně a provider máslo na hlavě neměl v tomhletom případě. A pokud myslíte toho ISP providera, který provozoval vlastně tady ty farmy těch botů a prodával je v rámci Darknetu, tam je to problém, který byl řešen i v mediálně vlastně v rámci útoků na české nemocnice, kdy jsou to v podstatě organizace v rámci provozu, já nevím, nebo možná přidruženého provozu, a teďka to nechci říkat nahlas, ruské armády nebo prostě organizací spojených s ruskou armádou, kdy jsou to v podstatě bývalí velitelé, generálové, kteří mají různé dceřinné společnosti, které něco takového provozují a v podstatě to můžou být různé typy útoků. Asi to nechci rozvádět dál. Pořádku. A poslední dotaz, jaké bylo lessons learned? Lessons learned? No, pro danou organizaci padly nějaké výpovědi. To byla první velká lessons learned. Byl vyměněný outsourcing, kdo dodával všechno. Začali řešit bezpečnost. Ku podivu už to finanční ředitel odškrkl položku, která je zbytečná, na položku, která je v režimu must have.
a pustili se do toho. Já tu organizaci neznám, jo? Je to jeden prostě z našich zákazníků mimo Českou republiku, přes distributora, přes partnera v dané zemi, takže úplně nevím, jak se to tam vyvíjí. Já jsem ty informace zaznamenal jenom v době toho útoku, kdy v podstatě Grey Cortex tam byl přivezený jako proof of concept nějaké technologie, která tam shodou okolností byla nasazena jako pasivní odposlech sítě, a v rámci tohoto proof of conceptu proběhl tady ten to útok, který se vlastně ani ne celý, ona se tam nahrála jenom část, protože ta zrcadlená komunikace, která je po to potřeba, tak tam nebyla vlastně zavedená celá. Nicméně dostali jsme souhlas k tomu, že ta data můžeme anonymizovaně využít, a krásně se to na nich ukazuje, v podstatě takovýhle typický incident. Já vám děkuji za přednášku, děkuji i za ty otázky, prosím o potlesk.